Je to pomalu 20 let, co zazněly tyto písně. A můžu říct, že když jsem je slyšel s klukama ve zkušebně, tak jsem byl o 20 let hned zpátky. Samozřejmě je to jenom vzpomínka na to, co bylo, ale písnička zůstane vždy živá, když se bude hrát. Pro všechny fanoušky Vitacitu a pro všechny ty, kteří dneska přišli. Drákule!